krásným slovem. Tak mu krachalo. Teď ušima zahejvej. No. Teď Čiko, udělej. Ukaž mi moze vyšťaná. Čikole, ať to rychlí, ať to rychlí. Kurva. No, tak mě není vidět. Já ty na straní prsty, podívej, já mám jenom tady, vše můžu, já nemám ohryzek. To ty máš něco navíc, vole.